Už točím. Dobrý den. Já. Pojď Aleš. Poticho, ale. Ahoj. Pojď. Kina. Teda Aleši. Hej, přestaň. Co tam za mnou po Aleši? Já bych dala tohle. Ne. Děkuji. Děkuju. Taky dneska budu šupat si baníku. No, pojď. Jo, ona nás tady taky, tak to Kiki mi dá facku a ona má jiná dně, že začne taky kopat. Pojď. A neče. Pojď, nebudeš mi. Yes. A začni taky, prosím. Takže vedu 1-0. A tohle, Aleš prohraje. Vám říkám, páni a dámové. Dámy a pánové, já jsem od Kuby Boha. To je Páleš, to je Páleš. Ne, já jsem to je Aleš Stareček. To je vůbec, tak to. Já hraju na PS5. No, a tady ho teď No, dělají. hrozně flexi, víš, to je. Mám vždycky flexy, já jsem ho viděl. To je ten, kde seš? Se sniperkou je úplný bot. Kde je? Bravo, já jsem ho za tebou, sorry. Taky jo. Ty jsi nuvák, Aleši. Kámo, jak to mě nezabiju sniperkou. Konec sniperky. Počkej, Aleši, já se dávám bombonek. A mě nebaví, jak jsme hráli tu hnusnou mapu. Kámo, já jsem zabil Kiko tou normální pistolky základního. Základní pistole. Jo, energy pistole zabil Kiko oba. Zákaz energy pistole. Ale neviděl. To není fér. Yes! To není fér. Buď ticho. Kámo. Dámy a pánové, vedu je 2-1. To budu dělat furt. Ale Kubo, to není fér. Ale je. Ale se vždycky budu přijímat do prdele. To je dobré chvíli. Takže dámy a pánové, bohužel 2-2. Že mi počítá každý hlavně ten balon, ne? To vůbec není fér. Hej, netoč. Ale mě tak hodně nás rozstylovat na 16 stupně 4 Kubo. Už kde asi. Dámy a pánové, máme tu otravného fanouška. Dámy a pánové, bohužel prohráváme 3-2. Kámo, to není fér. Buď ticho, no určitě. Takže jdeme dál hrát. Jdeme dál hrát. Dámy a pánové, je to 3-2, zatím a jdeme dál hrát, ale já to určitě otočím. Otravný fanoušek tady nás rozptyluje. Jo, že to mě baví. Oh, 6-7. Já nech to ho. Ale 7. Můžeme vidět, je to 3-2 pro mého druhého fanouška. Hej. Sparta Aleši. Sparta už vede 1-0. Aleši. Aleši, Sparta už... Aleši. Sparta už vede 1-0. Já jsem to slyšet. Hej, šílený fanoušku, přestaň. Kamu, šílený fanoušek. Já jsem nejsem tvůj šílený fanoušek. Ale jsi můj nejlepší fanoušek. já ti dám pusínku na zadeček. To jsi šílený fanoušek tím pádem. Hej, ty jsi tak otrávnej fanoušek. Hej, kamo, Aleši, já se jdu healovat. Healuju. Já pak čekám. Já si nastavím. Co děláš? Sorry. Ještě ho za toho budu rozptylovat půl. Zakazuje se nůž za tohle. Já jsem fakt nechtěl. Ne, tak
prostě ho bereš do ruky, měl jsi si nějakou bombu. Ale sorry, fakt, já se omlouvám. No určitě. Ale fakt, já jsem myslel, že ti to nebude tak blízky. Sorry, fakt. Čo teda můj kliky? Teď se nechám zabít jednou, za to. Okay. Jenom jednou. Šílený fanoušek tady dělá šílené kliky. A já vybírám mapu, Aleši. Aleši. Já jsem šílený fanoušek, já ti mám kusíku na Co to vybíráš za mapy, tupe, Aleši? Hej, víte, jak se jmenuje na youtuber Jakub? Pindíček. Jo, přestaneme. A to nesedí? Takže právě vedu zase 1-0 opět. Vedu nějak šílený fanoušek mě tu mlátí. On mi chce dát kusinko na zadeček. Já mluvím jako dík. Přestaň, fanoušku! Šílený fanoušek! Ale tam ještě je to otravné. Co děláš? Yes, vedu 2-0, dámy a pánové. Šílený fanoušek nás otravuje úraní. On stejně vedu. Šílený fanoušku, přestaň. Komu? Já jsem ti uvěděla. Šílený fanoušek. Šílený fanoušek. Je červený a oranžový. Ne, to taky je pravda, šílený fanoušek mě skuzuje. Ale že to se nepočítá, mě šílený fanoušek totiž... ale kdyby nás podnechal, Čekaj. tak jsme vyhráli. Fanoušku! Já chci strapný. Šílený! Fanoušku, přestaň! Oni všichni slyší, co děláš. Přestaň! Hej, on je úplně bot v tom. Já? Jo. Ty tak. Za něho to ne umělá inteligence, on tam mluví. To není pravda. Nesledujte mu, zrušte mu odběry všechno. Ne. Ano. Ne. Teď jenom mluví a nehraje vůbec. To vidíte, jak hraje špatně. Nehraju špatně. On ale samé idiotiny. A já musím Ej! aby hrál za... Přestaň! Fanoušku! Ne, já... Hej! Já tě skopnu, šílený fanoušku! On má hrozně spocené zrlavé nohy. Utíkal! Už! Hej! Ty jsi tak opravdu. Opadne moje večer. Kamu? Napište do komentáře, že cheatuje. Víte, proč cheatuje? Protože... Protože je hrozný bot, noob. Smradla. A tady ten Aleš. mele, že je šílený fanoušek, tak se je mega bot. Ne, Jutbus. ještě nepočkej. Jinak já ti zruším odběr, jinak ti nedám odběr. Dáš. Tak jinak ne. Počkej. Až to zabiješ. Já jsem Kuba. Smrt. A tu A má zádeček. Hej, já to jsem nepočítala. Au, co děláš?